na to zareaguju. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Jmenuji se Tomáš Nědecký a jsem předsedou představenstva Národní rozvoje banky. A zprávě roli Národní rozvoje banky mimo jiné už tady spousta řečníků o tom mluvila. Myslím si, že Národní rozvojová banka by měla využít ten svůj potenciál tak, jak to využívají Národní rozvojové banky v jiných zemích. Dnes ten potenciál využívá právě k podpoře zejména malých a středních podniků, a ale Blažek tady mluvil o financování malých a středních podniků a malé střední podniky se skutečně potýkají s tím, že banky nečasto často jim chtějí půjčovat zejména na provozní, ale i na investiční financování, a to z toho titulu, že ty úvěry jsou velmi malé, ta náročnost pracování úvěru je velmi, nebo stejně pracná jako u těch větších úvěrů a navíc u těch menších podniků nebo fire malých a středních podniků je riziko dopadu výkyvu ekonomického cyklu, který se samozřejmě přirozeně vyvíjí. A to je právě roli Národní rozvojové banky, která poskytuje zároky bankám, aby mohly půjčovat malým a středním podnikatelům. Problém samozřejmě je v tom, že Národní rozvojová banka nemá žádné své zdroje a vlastně realizuje programy zadavatelských ministerstvech. Malé a střední podniky patří do gestce, patří do GESCE ministerstva průmyslu a obchodu a ministerstvo průmyslu a obchodu je skutečně tím naším hlavním partnerem, které nám poskytuje prostředky na ty záruční programy. Bohužel musím říct, že ten objem záručních programů, které se do, do ekonomiky připravuje, tak bohužel významným způsobem klesá a my společně s bankovním sektorem se snažíme přesvědčit MPO, aby těch prostředků pro poskytování záruk poskytli mnohem více, pokud nám s tím pomůže hospodářská komoře a další partneři z reálné ekonomiky. Budeme jenom rádi, aby jsme v tom nebyli sami. Děkuju. Já děkuju. Tomáš Nědecký.